tady pojebu mu nic neříká, no. Dáš. Pojď, vole, teď jste viděl na videu. Vole, teď to tam máš, v hlavě to je, no je to přináší. To, co si představuješ, to se pak stává v realitě. Midnight. Mami? No teď ne. Ne, já nechci jíst. Já chci skákat tady. Jdu domů. Hele, prosím tě, najdi tohle sto, kde to je, ať sem dostanem potom nějakou. To by podle té ulice mělo být no. Takhle jakoby rovně, ne? Jo, rovně. Zdar. Hej, podpisuješ potom? Kdo už se podpis? Jo, tamhle vidím první. Jasně, kluci. Já nemáte zač. Tak 3, 2, 1, točím. Můžu? Můžeš. Natáčíš? Natáčím. Já to, možno, vem to z tohohle úhlu. Jasně. Pořád točím. Jo, natáčíš, ok. Natáč. Hele, fakt zkontroluješ, jestli tam máš to červený takový jako rec, víš? Jo, jede to, natáčím. Natáčíš? Mhm. Odpočítáš mi to? Já ti jdu počítat, 3. Ne, hele, počkej, zkus to spíš počítat v duchu, já nechci, aby pak ten zvuk tam být, víš? Jasně, takže to... natáčíš? Tak natáčím, 3. Teď mi řekni, jsi spočítal. No, počítal jsem. Dobře, jdu na to, jo? 3. Natáčíš? Jo, natáčím. Jez, kámo, mám to. Hej, sorry, já to nenatočil. Já, že ze mě srandu. Sorry, fakt se omlouvám. Tak tohle fakt přeháníš. Kámo, tady byl flip. Hm? Jako, já to dneska úplně nevidím. Že, ale vidíte, to jednoduchý, na to nic není. Já ti to ukážu a pak pojď za mnou. Jo. Hele, dáš. Jeden krok. Druhý krok. Kámo, já to mám ale na druhou nohu. Ježiši, já bych potřeboval, abych se odrazil z levé. Ale ježiš, tak to dáš tu pravou, to je úplně stejná noha, ne? Tak pojď, jenom jsem prostě šlápnul. Nebo včerejška, protože začal píchat v koleně. A ne, píchat tě v koleně, dělej, pojď. Tady skákal si jiný věci, dělej, pojď za mnou, dělej, pojď do toho. Ježiši, dělej, dělej, pojď to tam. Borci, co vám říkám, rozsvičkaj základ. Ne. Formalička mi učili pro to. No tak víc tam končí člověk. Korona, vole! Já jsem se ještě ani rozsvičil. To bych dal taky, kámo, stej. Tak pojď ty, kámo. Jako víš co, šel bych to hnedka, ale dělal jsem to před týdnem. A navíc jsem se zranil, takže mě bolej kotníky. A ty kotníky jsou prostě tak citlivý, že jako je to fakt nebezpečný. Písek je zmrzlej, je to prostě na prd. Navíc ještě mám v kapsách důležitý osobní údaje, takže prostě kdyby mi vyletěli, tak třeba ty, kámo, je můžeš vzít a prostě zjistí na mě půjčku třeba. A co pak budu dělat po zbytek života? Co budu? Nic nebudu! Ty tady chceš skákat, že? Já jsem to poznal, protože jinak bys si tady zavřený nestal. Já jsem taky skákal, ale pak jsem začal hrát Pokémon jako na HBO, ale od té doby jsem strašně chytrý. Když chceš skákat, tak si určitě chceš dělat precis, jakože precizní, že? Ale to musíš mít matematicky, vědecky, fyzikálně vypočítaný. Kvůli tomu se přesuneme do laboratoře, ale ještě taková věc,
Prosím tě, vědci teďka dokázali, že u Celta vzorce otočí o 360 stupňů, což je vlastně logický, jinak by se neotočil na nohy, že? Vidíte, my laboratoři, přátelé, Palku, to je čistá věda. My jsme se panem profesorem Celtenbíkem zhodli na pěnci ovnici, který jsme na to počí metr E, N, C, D, E, G, H, H, na druhou se rovná čistá přímka souběžná s tady tím POV, potom vzniká vlastně jakoby čistý backflip a to je potřeba dodržovat tady tu přímku, tak na to opravdu, opravdu bacha, hlavně když si ráno dáváte ty tvrdý vajíčka, tak musíte hodně natvrdo je udělat, protože když se lítnou potom dinosauři, aby se z nich nestal žloutek. To je asi všechno z mé laboratoře a já vám přeju, aby vám to skákal. Rozumíš ty holonku?